Ekonom Pavel Šik na svém facebookovém profilu dne 1.7.2024 uveřejnil analýzy. Ta první se týká nejenom Ameriky, ale i východní Evropy. Zatímco na východě dojde možná ke sledu dost závažných skutečností, Amerika se po minulém týdnu stále nachází v křeči. Na hranici mezi Ukrajinou a Běloruskem stoupá napětí. Strany se navzájem obvinují z kroků, které k tomu přispívají. 29. června napsal Kyiv Independent, že podle plukovníka Vadima Lukaševiče, vysokého běloruského vojenského představitele, se situace na bělorusko-ukrajinské hranici vyznačuje rostoucím napětím. Podle něj se Kyjev snaží zatáhnout sousední zemi do války a Minsk obvinil Kyjev z rozmístění jednotek podél hranice. Běloruské ministerstvo obrany začátkem června oznámilo, že po sérii údajných bezpečnostních incidentů posiluje bezpečnost na hranici s Ukrajinou. Lukaševič tvrdil, že ukrajinské síly údajně umístily vojenskou techniku, včetně té americké, v Žitomirské oblasti, která sousedí s Běloruskem. Ukrajina to popírá a člověk se ptá, proč by to měl Kyjev dělat? Samozřejmě možná jen Rusové s Běloruskem hrají hybridní hry a Ukrajina má pravdu, když tvrdí, že se jedná jen o v uvozovkách informační operaci. Jenže 5. května napsal italský deník La Repubblica s odvoláním na své zdroje a neoficiální komuniké článek s názvem Ukrajina, obáváme se kolapsu. NATO zkoumá poslední možnost, zde jsou červené linie pro přímou intervenci. Ten převzala i ukrajinská média a stálo v něm, že NATO v důvěrné podobě stanovilo dvě červené linie, jejíž překročení by mohlo vést k případnému rozhodnutí vyslat své vojáky do války. Jednou by byly vojenské provokace Ruska proti pobaltským zemím, Polsku nebo úmyslný útok na Moldavsko. A druhou, a to je zajímavé, by bylo jednak prolomení obranné linie Ruskem a druhá k zapojení třetí země do války, konkrétně Běloruska. Deník La Repubblica rovněž v článku uvedl, že NATO zahájilo přípravy na válku s Ruskem. Mezitím v USA Biden po víkendu potvrdil, což jsem nečekal, že nemíní odstoupit i přesto, že ho k tomu vyzvali redaktoři a editoři největších amerických médií, konkrétně New York Times, The New York Yorker, The Economist, ten dokonce několikrát, Chicago Tribune, redakční rada Atlanta Journal Constitution, jen redakce The Washington Post i The Wall Street Journal uvedli trochu diplomatičtěji, že sice nic nedoporučují, ale prezident by měl vážně zvážit možnost odchodu z funkce. Politický deník The Hill hoří komentáři a názory. Bezpečnostní experti se drží za hlavu a znásobují svůj tlak na řešení. Bývalý ministr obrany Mark Esper se vyjádřil pro CNN. Myslím, že je to velmi, velmi vážné. Pokud jste cizinec, spojenec nebo partner, díváte se na to a začínáte se ptát, má výdrž na další 4 roky? Musíme si odpovědět a říci, že ne. Tak snad se to teď nějak nevymkne a ta situace je opravdu pouze náhodná. Tolik celý článek a v další analýze se podíváme k francouzským volbám. Jedna nedůležitá poznámka k francouzským volbám, kterou nějak v mainstreamu postrádám, ale možná jsem se jen překoukl, je brzy hodnotit, jak Macronův pokrv jde, jak vyhrává pravice nebo odhadovat, kdo bude premiérem. Osobně mi ve všech článcích schází vysvětlení, že francouzské volby jsou jiné než ty naše parlamentní a nějaká procenta jsou zcela mimo s ohledem na to, kdo bude premiér. Jsou podobné spíše našim senátním volbám. A proto je predikce nyní zavádějící nebo účelově zastrašující. Vysvětlení. Ve Francii se volí ve volebních obvodech. Kandidát je zvolen v prvním kole, pokud obdrží více než polovinu platných hlasů a jeho počet hlasů odpovídá alespoň 25% oprávněných voličů v jeho volebním obvodu.
Není-li v prvním hlasování zvolen žádný kandidát, koná se o týden později druhé hlasování, kterého se mohou zúčastnit kandidáti, jejichž počet hlasů v prvním hlasování se rovnal alespoň 12,5% oprávněných voličů ve volebním obvodu. V každém případě se však do druhého hlasování kvalifikují dva kandidáti, kteří v prvním hlasování obdrželi nejvíce nebo druhý největší počet hlasů. Ve druhém kole hlasování je zvolen kandidát, který získal nejvíce hlasů. Celkově má francouzský parlament 577 křesel. Schází mi ve většině článků informace, že Le Penové RN získalo v prvním kole 37 křesel a levicová fronta NFP získala po prvním kole 32 křesel. Pokud tedy média mluví o prohře Macrona, tak to není možné dokazovat na procentech, ale na tom, že Macronova strana získala napřímo po prvním kole pouze 2 křesla. Jenže to vůbec nic neznamená. Nyní přijde týden dehonestací, zákulisních dohod i odstupování kandidátů, takže Francie se příští týden může zcela jednoduše probudit do patu nebo do středolevého parlamentu. Tolik celý článek Pavla Šika. Jak se jen noc a den se mě obrací, doznívá zvuk sirén někde v oblacích. Tento svět, jak ho znám, mění podobu. Válečný veterán budu mít na hrobu. Budou psát v postovách dětem ve školách, jak se strach vychoval v našich zahradách. Přepíšou mapy měst, vzruší hranice, boží trest na toho, kdo ctí tradice. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost s leností se snoubí a do zhouby nás vaše kroky ponesou. Bude hlad na vše snad, budem frontu stát, zimní chlad akorát stráví v peřinách. Jednotnou měnu máš, tak se nestratíš, kreditem zvoleným vše si zaplatíš. Tak buď rád za ty svý malý jistoty, že jinej za tebe stáhne kalhoty. Přijdu seď, možná teď někdo vzdoruje systému, co tě tak skvěle ochraňuje. Utahujou šrouby a moje klouby větší prutí nesnesou. Chamtivost